Vážení posluchači, v dalším díle podcastu Na vlně podnikání se Štěpánem Bartizalem. Ahoj Štěpáne. Ahoj Dane. Štěpáne, ty jsi člověk, který je poměrně známý v oblasti HR personalistiky, máš pořád na rádiu Z, personalistika Z a vůbec se tady v tom oboru pohybuješ už docela dlouho. Mě napadlo se s tebou pobavit, možná se dostaneme i k těm know-how a k těm jako detailům z toho světa HR, ale je docela zajímavý, že ty jsi tím vlastně prošel z různých úhlů tady tím oborem. Začal jsi, jestli se nemýlím, nějakým kariérním portálem, teď děláš trošku jiné věci. Možná říct, jako jak to začalo, teda cesta vůbec do HR? Příběh, určitě. Vlastně začalo to tím, já jsem vystudoval fakultu informatiky, takže jsem zase mimo hodně lidí, ale teď, s kterými se potkávám a jsou takovými influencery v HR, tak jsou paradoxně mimo HR. Původem maťáci. Ano, původem AJC, že jo. Josef Kedlec, který u tebe byl, a Michal Scherer, který taky happiness at work, jsou všechno ajťáci. Takže nějaký směr to asi, nebo nějakou podstatu to dává. Já, tím, že jsem to vystudoval, svýho času jsem dělal weby, to byla ještě doba, kdy všichni měli fax na vizitkách a chtěli tam to mít to www, takže to se dělalo krásně weby. Takže jsem si prošel nějakou jako vývojem nějakých jednoduchých webíků, ale u toho už navrhování nějakých informačních systémů. A když přišla rok 2004, tak jsme v jedné firmě potřebovali hodně lidí a dávalo smysl, protože jsem z Hradce Králové, takže uděláme práce v Hradci.cz, co se postupně ukázalo jako velmi silná myšlenka, ten regionální přístup, a rozšířili jsme to po celé České republice. To frčelo úplně krásně, protože to byla doba, kdy ani lidé moc nevěděli, že by existovalo více způsobů, jak to hledat. Chtěli spíš změnit ten print na něco online. A záhy, ale potom přišla samozřejmě krize 2008-2009 a ten produkt, ne že ho potřebovali méně, ale přestali ho okamžitě potřebovat, ty firmy všechny propouštěly, byla to taková jako trochu egort v těch regionech, byla panika, protože nevěděli, co s tím. A když se vrátilo to zpátky 2013-2014 a ty čísla už byly i lepší než to, co bylo před krizí, tak jsme zjistili, že ten produkt asi nebude už dlouho fungovat. Možná to jako částečně tím, že samozřejmě máš tady, že jo, Jobsy a Práce.cz a takový ty velký globální portály, bylo to třeba nějakým tlakem tady těch velkých hráčů? To bych neřekl, protože my jsme žili hodně z těch regionů a musím říct, že jsme spíš patřili jako komplement k Jobsům, než že bychom jim třeba někdy pro ně znamenali konkurence, že jsme pro ně konkurence, a spíš jsme byli takovým komplementem, protože ty firmy si o to víc po té krizi uvědomovaly, že nemůžou spolehat na ten jeden třeba zdroj. A to se dneska ukazuje jako, dá se říct, i klíčové, protože ten, kdo do dneška spolehá na jeden ten zdroj, byť na jedničku na trhu, což LMC rozhodně je, tak si myslím, že se ze zlou potáže, protože prostě to není možné už dlouhodobě udržet, aby spolehali na ten jeden kanál. No a to právě bylo to, proč jsme se v ten moment začali poohlížet, jak to funguje ve světě. A to bylo asi jako klíčový moment k té změně vůbec toho uvažování, a kde jsme zjistili, že v Americe hledal jsem tu odpověď jako jedna ku jedný, jakože dřív print nahradil internet, inzerce na internetu, takže teď očekávám, že dostanu jedna ku jedný odpověď, že tu inzerci na internetu nahradí něco jiného, ale na internetu samozřejmě. A zjistil jsem, že v Americe to rozhodně nemám takovou odpověď, byť jsem ji dlouho hledal, ale že ten trh se brutálně diverzifikoval v rámci těch kanálů, jakým způsobem nabíráš, to znamená, nemůžeš spolehnout jenom na jeden. Uh-huh. A od toho právě jsme zjistili, že ten středobod vždycky toho počátku náboru je nějaké ATS-ko, což je náborový software, který jsme v roce 2014 začali prodávat, vlastně vyvíjet, 2016 prodávat, a 2018 se nám podařilo získat už jako desítky firem, jako je Seznam, Globus, Adastra a tak dále. Takže prostě z klasickýho job portálu jste se posunuli jako k softwaru. Ano, vlastně k vývoji softwaru. Tím, že ten background vlastně by jsme měli vlastně by ve vývoji nebo v informatice, tak to nebylo až takový jako tak složitý, jako když si dneska otevřeš restauraci a nejsi kuchař, tak je to blbý, protože nerozumíš třeba té kuchyni. Ale tomhle tom si troufám říct, že nějaký základ toho kuchařství jsme tam měli, nebo toho umět něco vařit. A plus měli ohromnou zkušenost s tím managementem těch kandidátů. Co víc, měli jsme spoustu velké množství, vlastně tisíce firem, které u nás za té doby inzerovalo, a které jsme jakoby měli
měli za to, že si je přelijem krásně jako jedna ku jedný k tomu produktu, což se zdaleka ještě jako neděje a ten trh je jako extrémně rigidní v rámci jako HR na českém prostředí, to je jako specifikum. Napadne tě nějaký lekce třeba z toho vývoje softwaru, protože vím, že na vývoji softwaru se spoustu lidí spálí, i ty, co to často dělají, víš, jako ať už třeba nějaká nedostatečná jako validace, nebo jako znám spoustu lidí, že jo, který rok něco vlastně programujou, aby pak zjistili, že oni to ty klienti vlastně takhle jako nepoužívají, takhle to nechtějí a začínají od znova. Určitě tím, že jsem to nebyl jako první informační systém, který nebo nějaký software, který jsem vyvíjel, tak jsem měl už nějaké zkušenosti typu přesně toho, jak říkáš, jako nesnažit se to mít dokonalý a vykopnout to, až to bude dokonalý, ale vykopnout právě něco i klidně nedokonalýho a potom ten trh ti ukáže, že to, co jsi myslel, že na čem to stojí, tak to vlastně nikdo nechce používat. A opačně, že zase ten trh ti ukáže, jako k jakým směrem. Takže ty určitě tyhle zkušenosti je dobrý. Mít ten prototyp přesně tam směřuješ, mít ten prototyp rychle ho na ten trh, ověřit si tu, validovat ho. Byť jsme to my neměli jako prototyp, protože jsme to 2 roky vyvíjeli, takže jsme do toho, jako hodně jsme tomu museli věřit, ale věřili jsme v tomu kvůli tomu, že jsme právě viděli ty příklady, ty konkrétní příklady ze zahraničí. Právě jsme se hodně inspirovali těma velkýma systémama, který jako frčí ve světě, jako Greenhouse, Smart Recruiter, Lever, Jobvite. To byly konkrétní nástroje, který jsme si fakt jako prošli pod zhora dolů a říkali jsme, OK, jsme schopni něco takového udělat a dospěli jsme k názoru, že ano, do nějaký míry ano. Určitě ne to, co oni tam vyvíjí 10 let, 100 lidí, tak nejsme schopni jako v tom našem týmu udělat během chvilky. Ale podařilo se nám, myslím, jako až skoro zázrak, protože to český prostředí, si myslím, ty vývojáři, čeští vývojáři jsou extrémně jako šikovní a dokážou právě jako nahradit svoji jako pracovitostí a možná i tou samoučením se jako ohromný tým klidně, jako když je ten malý tým. Fakt to jako dobře funguje. Takže to se nám podařilo, to byla jako první zkušenost určitě, kterou jsme tam promítli. A další, kterou jsme si uvědomili, je, že nemůžeme navrhovat software bez té znalosti těch procesů. A to je jako asi možná podle mýho to, na čem to stálo, že já jsem se sám prošel tím, že jsem nabíral ty lidi, měl jsem jako malou agenturu, ani možná to není agentura, spíš jsem pro pár firm, který u toho jobboardu chtěli pomoci trošičku víc, tak jsem jim jako nabíral a snažil jsem se to dělat jinak, snažil jsem se ty lidi vybírat už jako s troškou větší péče, protože jsem neměl vypsaných 100 pozic, ale jenom jednu, takže jasný, že když se člověk jako personalista věnuje jedné pozice a má na to celý týden, aby vybral jednoho člověka, a je to úplně něco jiného, když má vypsaných 100 pozic a potřebuje střídat a dělat hodně těch pohovorů. A tam se hodně promítlo ta zkušenost a ta skloubení toho systémového inženýrství, kdy vidíš přesně ty místa, které někdo zatím nezdigitalizoval, nezautomatizoval a přitom jsou jako před tebou jasně sedět, říká jako proč bych měl dělat plánování pohovoru jako takhle složitě přes nějaký Outlook, když to můžu mít synchronizovaný kalendář a drag and drop si přetáhnout 10 lidí najednou a dát jim poslat jim personifikovanou pozvánku a rovnou doplní si ten čas, který jsem jim dal. Mm-hmm. Jako jsou to triviality, ale potom v tom množství té práce, kterou ty děláš, tak samozřejmě hrajou jako hodinový časy. A takovýhle jako pár detailíků jsme si postavili, které byly naše, které byly, třeba jsme trošičku někde skopčili, někde jsme trošku upravili pro český prostředí, který je taky velmi specifický a něco z toho vlastně na konci vyšlo, což byl Recruitis, což byl ten náborový software. Napadá mě, řešil jsi někdy třeba i jiný směry, protože bavíme se o tom, že máš jako poměrně velký know-how v těch procesů, to jak ten recruitment proces funguje. Říkal jsi, že jsi trošku koketoval i jako ne s agenturou, ale víš, jako neřešil jsi třeba, OK, máme jako vyvíjet software, nebo máme dělat svůj recruitment agenturu, nebo recruitment, nebo headhunting, nebo jako, protože mám pocit, že často tady ty firmy se jako rozvětvují ten deštník a snaží se dělat všechno, protože jako vidí všude ty potřeby, vidí ty peníze, které se tam válejí. To souhlas, jakoby v executive search jsou velký peníze v IT, tím, že dneska IT recruiter, jako si troufám říct, že možná kdybych dělal, tak vydělávám víc, to souhlasím, ale tam je samozřejmě potenciál toho té škalovatelnosti, to je jako klíčem k úspěchu. Mně se na inzerci v roce 2005, 2006, 2007, respektive 2008, kdy se nejvíc dařilo před tou krizí, kdy ty peníze vlastně tekly jenom na účet, líbilo hrozně jedna věc. Nepotřeboval si skoro žádný lidi a mohl si prodávat vzduchoprázdno.
a to je prostě jako super business. Ten se samozřejmě skončil velmi rychle, protože ta přidaná hodnota, ty inzerce dneska je úplně někde jinde a dneska bez toho, aniž by si tomu klientovi poradil, jak má napsat inzerát a dobře to třeba nespropagoval ještě na Facebooku, tak to jako nebude fungovat. Ale dřív to takhle bylo a pořád se mi líbí ta myšlenka jako investovat 5 let svého života do něčeho, co potom jsi schopen naškálovat a jsi schopen jako v fozovkách prodávat tím vzduchoprázem. Už dneska to nikdy takhle nepůjde, jako to šlo dřív, ale aspoň se tomu přiblížit tomu, že jsi schopen prodávat něco, co už si jednou vyvinul a ty znalosti jakoby exponenciálně vlastně v tom prodeji využít. Přivádí mě to na myšlenku, jestli tě napadají třeba v tom HR světě nějaký další malý vzduchoprázdna a víš, jako třeba business nápady, kdyby si jako dneska začínal znova, vidíš tam jako nějaký ty prázdný místa, který čekají na to zaplnění? Hele, úplně, to je hrozný, abych potřeboval asi 100 svých životů, abych je realizoval jako přesně tohle, o čem mluvíš. To je, každý den mě napadne něco, říkám si, to by byl takový komplement k tomuhle tomu, ale že nemůžeš mít ten fokus, že jo, na 100 věcí. A říkám si, to musíme. Jako jedna z dalších velmi silných věcí, kterou já cítím, je nějaká budoucnost, a s kterou si teď hrajeme velmi, velmi vážně, tak je vůbec nějaká jako kvalitní databáze kandidátů a myslím si, já jsem protagonistou, že CVčko je mrtvý, je to totálně jako nestrukturovaný způsob jako dat, který někde ukládáš a totálně neschopný jako mečovat ten požadavek, jako že zadávám pozici, vidím, jaký mám požadavky versus to, jak ten kandidát se ať už ohodnotil, anebo byl ohodnocen nějakým testem a už při tom zadání vlastně dokážeš říct, hele, firmo, v tuhle tu chvíli už tvý databáze je 100 lidí, který odpovídá aspoň z 80% tvým požadavkům, který si právě psal. A to vlastně dneska, jako proč to v těch systémech nejde, je kvůli tomu, že všichni jako potřebují CVčko, který nikdo nepotřebuje, jako opravdě, protože dneska takhle u těch technických pozic už to nikdo moc nechce a u dělnických taky ne. Ale jsou pořád ještě firmy, které jako na tom trvají, že je potřebují, ale je to spíše rigidita toho personalisty, který jako si tím jako pomáhá jako berličkou, aby si ho zaškatulkoval. Ale přitom stejně toho člověka potřebuje, aby byl culture fit a aby chtěl u něj pracovat a mohl pracovat, aby byl zdravý. A u těch ITáků zase, aby zjistili, jako, jaký skillsety mají a podle toho si je jako určili do nějakých konkrétních týmů. Takže za mě vlastně nepotřebuje žádný CVčko a ta budoucnost za mě je o tom, že to CVčko má být mrtvý, nemáš ho používat a máš mít právě jednoduchý spíš skillset třeba nebo u těch neodborných pozic jenom vlastně kontakt a zbytek se máš doptat. Takže jako těch projektů, abych se vrátil k otázce, těch projektů mě napadá takového typu jako desítky. Hodíme pár business nápadů lidem, co... Okay. Tak jenom třeba jako budoucnost jako využití těch dat, které už ležejí. Takže nevím, použití LinkedInu, použití parsování dat. Pro třeba jako jak využít současný. Teď dneska už jsou nástroje na parsování, ale nejsou vlastně jako dostupný pro český trh. Jo. Je tady TextKernel, která je nizozemská společnost, která výborně parsuje, nebo jediná parsuje český CVčka. Některé ty softwary mají integrovanou, my jsme je třeba... To je parsování. Parsování znamená, že vlastně rozdělíš ty data, jakože máš CVčko nestrukturovaný, každý si jméno uloží někam jinam jako do toho Wordu nebo do PDFka a to tam je nějak jako big data, který ti dokážou jako říct, co je jméno, co je přímý, co je e-mail, telefon, to je easy, to relativně dneska zvládne asi programátor během chvilky, ale už oni jsou schopni z toho jako vyčíst nějaký metainformace typu, hele, vystudoval informatiku, potom byl tady v těchto dvou zaměstnání na těchto pozicích, to znamená, že to má nejspíš tenhle skillset z nějaký jako zkušeností, kterou už mají z těch dát, což je jakoby pokročilá fáze, ale třeba jenom jako jednoduchý startup, jako jednoduchý typ na startup, jako jednoduchý nástroj, kde tam si nasypu já jako firma 100 CVček a vypadnou mi strukturovaný data v XML-ku. Tyjo, to je úplně jako, že pro mě jako víkendovej, jako šikovnýho seniorního ITáka víkendovej možná tool a přitom jako tu věřím, že by jako za toho někdo platil. Třeba tohleto. Jo. Určitě to jsou věci ohledně jako sourcingu, který dneska jako hodně postupují. To znamená, že chceš dohledávat ty konkrétní data těch kandidátů. Podle mého i odpověď na nějaký třeba benchmark ty databáze. Techloop výborně se jim podařilo jako podle mého chytit, ale zároveň jsou jako jediný a
a za mě jako to naráží, že jsou jako hodně drazí třeba, nebo tak se mi to aspoň vrací v tom trhu na českým. Samozřejmě proto taky mají své ambice mimo třeba i území České republiky a fandím jim. Ale určitě tady prostor pro další takovýhle 3-4 startupy, který budou agregovat ajťáky a budou nabízet vlastně nějakou anonymitu toho ajťáka, který si chce třeba benchmarknout ten plat. Nechce být jako hajerovaný, jako na Lingáči, chce mít tam anonymní, naprosto anonymní profil, bez jakýkoliv možnosti dohledání a zároveň chce si jako benchmarknout, hele, kolik bych asi tak jako dostal třeba sem z Hradce a kolik bych dostal v Praze. A to ty lidi jako by vlastně dneska nemají možnost jako úplně si ověřit, protože navíc ta transparentnost těch cen, za kolik nabíráš ty lidi, tak není jako na Slovensku, kde je to povinný. A jako byť ten plat je samozřejmě ne ten důležitý faktor, že ten culture fit a to, proč to děláš tu práci, ten smysl je podstatně jako významnější, ale přesto si chceš jenom jako porovnat, jak na tom seš třeba. Možná takový poslední téma, o kterém bych se s tebou rád pobavil, párkrát jsme zmínili to slovo culture fit. Mm-hmm. Myslím si, že to je hrozně důležitý, že jo, nejen pro ty rekruitery a náboráře, ale hlavně i pro ty firmy. Jak se dá zjišťovat, jestli člověk, který k tobě se hlásí do firmy, jako má ten culture fit? To je na jeden seminář. Je mi to jasný. Hele, jakože zrychleně by se dalo říct, že nejdřív potřebuješ identifikovat sám sebe. Jo? Je to typ seznamky. Jo? Jestliže chceš k sobě partnera hledat, tak nejdřív ale musíš vědět, jako jaký máš ty silné vlastnosti a na čem jako stojí tvůj charakter, by se dalo říct, a podle toho si hledáš toho partnera, který se k tobě hodí. Pro někoho překrásná modelka je ten nejdůležitější faktor a pro někoho něco jiného, může být něco, protože teď se zbytečně jako dostal na úzký let, takže na tenký let, tak to je zbytečný, ale jakoby pro mě určitě culture fit znamená, že se do té firmy hodíš, zase otevřeš dveře a v mnoha případech to vidíš, od oblečení, energie, kterou vydáváš, po humor, který jedeš, to jsou podle mého jako věci, které jsou všechny v nějakým DNA toho, co ty lidi potom jako přitahuje ty samý lidi k těm samým lidem. A to je asi jako klíčový jako artikl toho definování toho culture fitu. A ty firmy přeci jenom jakoby potřebují definovat svoje hodnoty. To na tom to stojí EVPčka, to Employee Value Propositions, kde definují, jako, co to jsou ty hodnoty, na kterých oni stojí. V mnoha případech zjednodušený zase jako pohled je, že ryba vždycky smrdí od hlavy a ten majitel a ten ředitel, team leader prostě vždycky promítá ty svoje jako silné stránky charakterový dovnitř toho týmu, ať už jsou pozitivní nebo negativní, respektive nefunguje tak, že by byla dobrá nebo špatná ta firmní kultura, je vždycky jako nějaká a ta nějaká přitahuje nějakou skupinu lidí. Jo, mě jenom zajímalo, že mám pocit, že v poslední době se na to celkem jako začíná se to řešit, že jo, že lidi se už uvědomují, že během jednoho pohovoru je velmi těžký jako zjistit ten culture fit ve chvíli, kdy ještě ten člověk jako se nechová třeba úplně přirozeně, že jo, takže jako vím, že přesně v STRV dělají ty různý akce a chodí s těma lidma na pivo, vím, že já nevím, v Decathlonu dělají nějaký sportovní dny a s těma lidma sportujou, takže mi to přijde zajímavý, jako kam se to vlastně vyvíjí a že tyhle věci se jako řeší víc a víc. Oni vlastně by, ty firmy se snaží dneska v tom trendu dělat to, aby už vlastně přitahovali jenom ty, kteří jsou culture fit, takže proto o to víc mají dávat najevo vlastně ty silné hodnoty, které pro někoho jsou vlastně jako negativní, ale pro někoho jsou jako extrémně pozitivní. A tím, že vlastně otevřeně dávají ven, tak už jako nepřitahují ty, kteří to nebaví. Jako dám příklad, culture fitu máš do firmy, můžeš si vzít psa, ale jestliže jsem alergický na srst, tak byť se to zdá jako super cool nápad, jako být jako culture fit s tím, tak prostě jako v té firmě nemůžu pracovat. Tohle je jako velmi exaktní jako způsob, samozřejmě tam jsou ty charakterové věci, které nejdou takhle jako popsat, ale zjednodušeně řečeno, na takovémhle modelu by se to dalo říct, prostě i to, co si ti může zdát extra super, je pro někoho fakt jako vlastně nepřípustný. A opačně, pro tebe jako některé věci, třeba charakterový typu orientace je vyloženě jenom jako na peníze, jako v typu finančních různých jako v společnosti, můžou být jako, že to mi úplně smrdí, úplně mě ježí se z toho chlupy. A pro někoho řekne, ale já tam jako půjdu vydělávat prachy, já chci mít to auto, co má ten šéf, a prostě to je můj smysl života. A můžeš s tím nesouhlasit, může se ti to nelíbit, ale všechno, co s tím můžeš udělat, prostě někoho přitahuje to a někoho zase něco jiného. Jo, takže prostě dávat to najevo
asi že spousty způsobem, ať už nějakým kariérním webem, prostě článkama na blogu, nějakou komunikací celkovou, asi je to všechno propojené na Adobe, že jo. Vytváříš nějaký obsah, který vlastně tím zachycením toho DNA, to jí firmní kultury, a ten potom recykluješ napříč vlastně by sociálním médiem a kariérním webem, to určitě, jasný. Hele, myslíš si, že trošku nám dochází čas, ale hrozně mě zajímalo, myslíš si, že třeba část těch HR lidí budou ty specialisti na vytváření tohle obsahu? Že mně přijde, že to furt dělá hrozně málo lidí, víš? Jako, že furt ty lidi radši se naberou ty náboráře, než aby si nabrali jednoho člověka, který tam teda bude psát ty články a jako dělat ten brand. No víš co, psát články není správně, protože a čtyřkou kandidáta neumlátíš. Jak říkám, to prostě potřebuješ dneska zachytit video, zachytit fotku, potřebuješ dostat emoci do těch lidí. Ne, a tu nedostaneš dneska tím z té zrychlené době, to, že všichni skenujou jakoby ten obsah. Takže ty dneska potřebuješ vytvářet spíš jako ten emoční zážitek typu Instagram feed, který ty si projedeš a projedeš si jedním swipenutím dva roky zpátky a okamžitě máš emoci, tam chci nebo nechci. Mm-hmm. Bez ohledu na to, co jsi jako za informaci konkrétní se tam dozvěděl. Ale buď mi to jako štimuje nebo neštimuje. Takže tam spíše, a k té otázce, jestli spíš by si měli najímat, tam spíš jde o to, že ten HR dneska na ně takový tlak, že jestliže, já vždycky říkám, že to nabídka zaměstnání je vlastně nový produkt, takže jestliže je na něj takový tlak, aby on se stal obchodníkem, aby se stal marketérem, aby se stal copywriterem nebo někdo, kdo umí dobře zachytit tu firmní kulturu, tak vlastně jestliže v tom obchodě mám na každý jako svůj department na to a oni se teď jako mají jako obsáhnout všechno, tak jsem samozřejmě to je špatně. Gor tím spíš, že ten člověk to tady 10 let třeba seniorní takhle nějak dělal a teď to jako nějak přestal fungovat. Takže ta změna, jako všichni chtějí změnu, nikdo se nechce změnit. Jo? Takže takový ten klasický obrázek z různých sociálních sítí. No. Super, ale díky moc. Já si myslím, že jsme to probrali podle mě zhruba nejen jako tvoji podnikatelskou cestu, ale i vůbec, co se vlastně mění na HR a jakým způsobem třeba dávat najevo tu kulturu a přitahovat ty správný lidi. Že díky moc, Štěpáne. Já děkuji za pozvání.